Moje jméno je Jan Vobořil působím v nevládní organizaci Juridicum Remedium a za naše organizace se věnujeme vlastně právním problémům ve dvou různých oblastech. Jednak se věnujeme digitálním právům, vztahu lidských práv a moderních technologií a jednak se věnujeme tématu sociálního vyloučení, kde vlastně zajišťujeme právní poradenství bezplatné, zejména pro seniory. A vlastně z těchto dvou témat jsme došli k tématu digitálního vyloučení, kdy jsme se stále častěji setkávali s tím, že seniori naráželi vlastně na to, že nepracovali zejména s internetem, neměli chytré mobilní telefony, neměli platební karty. A celý tento problém potom vlastně se zintenzivnil v době covidu, kdy skutečně bylo potřeba s tím internetem pracovat, protože došlo vlastně k omezení těch mezilidských kontaktů. V době pandemie jsme se setkávali stále častěji s tím, že ti, kteří vlastně tvoří ta pravidla, tak často zapomínají na to, že řada lidí prostě s těmi technologiemi nepracuje. E, nemají oni tu osobní zkušenost, často jsou ve svých sociálních bublinách, kde každý internet používá, každý má chytrý mobil, používá různé komunikační aplikace, takže pro tu státní zprávu nebo veřejnou zprávu obecně bylo najednou velkým překvapením, že třeba v době online výuky poměrně velké množství žáků vlastně absolutně vypadlo z celého toho systému školství. V době, kdy se registrovalo na očkování, tak najednou stát zjišťoval, že opravdu velké množství, zejména seniorů, kteří se registrovali v té první vlně, vlastně nebyla schopna dokončit tu registraci, potřebovali nějakou asistenci ať už ze strany rodiny, nebo ze strany třeba neziskových organizací, nebo obcí, ale vlastně zjišťovalo se, že zde není nějaká, nějaká jas, nejsou jasná pravidla, jak vlastně zajišťovat ten, tuhle asistenci, takže to byl velký problém. Pandémie samozřejmě taky znamenala, že řada z nás prostě objevovala nové technologie, které jsme dříve neznali, takže obecně ta společnost se mnohem více digitalizovala, ale paradoxně to pak vede k tomu problému, že ti, kteří se nedigitalizují, tak vlastně z té společnosti vypadávají v mnohem větší míře. Takže vlastně i následně po ukončení pandemie pokračoval ten digitalizační tlak a my jsme začali vlastně systematicky monitorovat ty případy, kdy ty lidé vypadávají ze společnosti nebo mají problém komunikovat například s úřady, se soukromou sférou, mají problém čerpat služby a podobně. Vlastně jsme vytipovali takové tři základní problémy. Jednak tedy je to, že někteří lidé nepřistupují k internetu, je to zhruba 10% lidí, kteří vlastně nikdy nepoužili internet, jenom nějakých zhruba 77% ho používá na nějaké pravidelné bázi. Zde samozřejmě potom mají problém třeba vyplňovat Nějaké formuláře, mají problém čerpat informace, které se stále více přesouvají na internet, mají problém komunikovat elektronicky a tak dále. Další oblastí jsou vlastně chytré mobilní telefony a různé aplikace, které jsou vlastně vyžadovány ze strany státní zprávy, ale i, i ze strany soukromého sektoru. Můžeme zmínit třeba to, že v řadě obchodů už nelze nakupovat ve slevách bez použití aplikací. Na Nelze si například e, koupit občerstvení v některých vlacích, nelze zaparkovat v určitých oblastech, opět bez nějaké mobilní aplikace. E, někde si dokonce nelze zajít třeba na, na veřejnou toaletu. Takže e, tyto problémy se objevovaly stále, stále více. No a veřejná zpráva, respektive legislativci dnes často, často vycházejí z toho, že v podstatě každý z nás má chytrý mobilní telefon. Je pravda, že pokud bychom se zeptali ve svém okolí, tak asi... Řada z nás nezná vlastně nikoho, kdo chytrý mobilní telefon nemá, ale když se koukneme na statistiky, tak je to 20 lidí. A samozřejmě, čím je to třeba člověk starší, tak tam to procento potom jde nahoru. Takže pořád v té společnosti je poměrně velké procento lidí, kteří buď nemají žádný telefon, těch je opravdu minimum, anebo používají, řekněme, ten hloupý v uvozovkách tlačítkový telefon. Pak zde máme ještě třetí oblast a to je oblast vlastně bezhotovostního placení, kdy lidé, kteří nemají, nemají vlastně platební karty, tak opět z toho systému mohou vypadávat, protože se nám stále více rozšiřují různé cashless akce, které jsou vlastně mocně podporovány i karetními společnostmi. Můžeme zmínit třeba různé hudební festivaly, restaurace, ale například i stát, dnes už sociální pojištění, také můžete zaplatit pouze bezhotovostně, takže toto jsou oblasti, kde opět ti lidé mohou narážet na nějakou bariéru. Veřejnost, ale doufám, že i státní zpráva si ten problém uvědomila v souvislosti se zaváděním povinných datových schrádek na začátku roku 2023, kdy vlastně masově bylo pro stovky tisíc lidí zhruba 2 miliony, 2 miliony živnostníků, různých dalších podnikatelů, ale i právnických osob nepodnikajících, jako jsou spolky a podobně, tak těm byly zřízeny datové schránky, ta datová schránka znamená, že člověk musí fungovat na internetu, musí si na tom internetu vyzvedávat poštu, některá podání musí pak činit elektronicky přes tu datovku, jako například podání daňového přiznání. Takže samozřejmě pro řadu lidí to byl problém. A dneska vidíme po několika měsících, že zhruba 750 tisíc lidí se stále do těch datovek nepřihlásilo ačkoliv je jim tam třeba ze strany státní zprávy doručováno. Takže tohle je potenciálně obrovský problém, který demonstruje to, pokud se nějaké opatření udělá necitlivě, tak skutečně to může víc k zásadním problémům, protože při doručování nám ve většině případů platí takzvaná fikce doručení, to znamená, ty právní následky budou, budou dopadat na ty lidi, ačkoliv nikdy tu danou písemnost neuvidí a možná za pár let se dočkáme nějaké další dluhové krize, na níž velký Podíl bude mít to, že prostě ti lidé včas nereagovali na, nějaká, na nějaké obsílky, rozsudky a podobně, které jim do těch datovek chodily. Digitální vyloučení je fenomén, který rozhodně nezasáhl jenom Česko, ale týká se prakticky celého světa. Je to termín, který se rozvíjí už někdy od 90. let a tomuto tématu v České republice se věnuje například sociolog Petr Lupač. V 90. letech 20. století byla široce rozšířená představa, že ten problém toho, že někteří lidé mají přístup k internetu a někteří ne, se nejlépe vyřeší tím, že pomocí subvencí a kampaní informačních vlastně dosáhneme toho, že se připojí všichni, kompletně celá populace. Ale s postupem času se stalo zřejmým, že tahle cesta nebo tenhle způsob řešení je spíš hudbou vzdálené budoucnosti, pokud vůbec někdy nastane, a že to řešení v tomhle nespočívá. Z dát, které máme k dispozici, jednoznačně vyplývá, že ve všech zemích vlastně je vždy část lidí, která ty technologie digitální používat nechce je to zhruba někde okolo 20%, 15-20% populace. Záleží na té, které zemi, třeba rozvoji infrastruktury v té zemi a rozvoji vzdělanosti a tak dál. Ale není to věc nějakého času, že by třeba tím řešením bylo, že bychom počkali, dokud ta generace jako nevymře. To jako nevypadá, že by tohle byla cesta, která aby byla v několika jako dekádách vůbec smysluplná. Navíc my ty problémy s tím spojené musíme řešit dnes. V 90. letech ten termín digitální propast byl spojen pouze s problematikou nerovného přístupu k internetu. Postupem času ale věci začaly upozorňovat na to, že ta situace se komplikuje tím, že jak se vlastně vyvíjela rychlost internetu, tak část těch uživatelů zůstávala u toho takzvaného nízkorychlostního připojení, které ale už neumožňovalo využívat všechny funkce. A poté vlastně v rámci internetu se začaly rozvíjet nové funkce a činnosti, které zase začala užívat jenom část těch uživatelů. A vždycky platí, že ty nové činnosti a funkce, které mají největší potenciál z hlediska nějakých výhod ve společnosti, začínají nejdřív používat lidé s vysokým socioekonomickým statusem a lidé, kteří patří mezi takzvané jako inovátory, kteří jsou odevření a používají nejdřív nové technologie. A takhle se dá říct, že vlastně ta digitální propast se neustále jako obnovuje a jako prohlubuje a zesložituje. Široce rozšířená představa ještě dodnes třeba v hlavách i mnoha politiků je, že stačí vlastně, aby byla dostatečně rozšířená technologie v té populaci, jako je třeba jako smartphone nebo počítač a měla určité kvality a zároveň, aby byla uživatelsky přívětivá. Ale už se nemyslí na to, jak je v populaci rozložená ta schopnost ty technologie používat. A my z těch dat víme, že značná část populace používá jenom velice základní funkce a není schopná využívat třeba služeb digitální veřejné zprávy nebo elektronického bankovnictví. Ko další úrovní digitální propasti bude nerovné rozšíření a využívání umělé inteligence. A z těch prvních dat, které už máme teď k dispozici, jasně vyplývá, že ten vzorec užívání té technologie je vlastně stejný, jako tomu bylo v případě internetu nebo třeba sociálních médií. Nejvíce ho používají vlastně lidé, pro které je to relevantní v práci jednak, potom jsou to lidé jako vlastně s vyšším vzděláním, vyšším příjmem, zejména muži. A ty možnosti řešení v situaci, kdy musíme počítat s tím, že část lidí používá internet a chytré telefony a část ne, jsou vždycky a budou vždycky dražší. A náročnější organizačně, než kdybychom prostě měli populaci, která používá jenom jednu komunikační technologii. Ale taková je dnes jako situace a jako nejsmysluplnější cesta se zdá být nějaká aktivní podpora vytváření nějakých bodů překladu, ve kterých by lidé mohli vlastně získat přístup k internetu a k těm službám a možnostem, který nabízí s pomocí nějaké asistence. Tam jde jenom o to rozlišit, kdo a jakým způsobem potřebuje jako pomoci a nějak efektivně nastavit fungování ty služby tak, aby celý ten systém byl funkční a vlastně umožnil požívat výhody toho systému, který bez rozporu nějaké výhody má a přináší úspory i lidem, kteří ho vlastně nepoužívají, aniž by byli nuceni do toho, že vlastně to musí nějakým způsobem se naučit dobře používat. My v Jure se věnujeme zejména problematice vztahu práva, lidských práv a moderních technologií, takže nás samozřejmě zajímá i ta legislativní stránka celé věci. A pokud bych ji měl popsat jedním slovem, tak v České republice je to tak trochu chaos. Máme sice zákon o digitálních službách, který nám říká, že stát nesmí nutit občany do využívání digitálních služeb, ale v praxi se to často neděje. Objevují se jiné zákony, kde například žádosti o některé dávky jsou možné pouze, pouze elektronickou formou, případně například komunikace v některých případech se státních zprávou je opět možná jenom touto, touto elektronickou formou. Máme i řadu koncepčních materiálů. Programové prohlášení vlády nám opět říká, že například pro seniory a lidi s, lidi s speciálními potřebami má zůstat zachována papírová forma, ale jak jsme viděli třeba na příkladu datových schránek, tak tam rozhodně žádný limit pro seniory podnikající není. Máme informační koncepci České republiky, která opět mluví o tom, že by měly zůstat zachovány alternativy pro lidi, kteří si zvolí tedy cestu nedigitální, nicméně v praxi skutečně nefunguje. To znamená, jaké by mohlo být řešení. Je potřeba nějakým způsobem skutečně sjednotit ten legislativní proces tak, aby posuzoval dopad na digitální vyloučení. Lze to udělat změnou například v legislativních pravidlech vlády. Nicméně jsou i návrhy například na doplnění listiny základních práv a svobod o definici, definici vlastně práva na to neužívat digitální technologie. Lze to, dle mého názoru, řešit například i judikaturou nejvyššího soudu, ústavního soudu a odvodit to od práva nebýt diskriminován. Takže těch cest je určitě celá řada, ale některou z nich se budeme muset vydat, protože ten současný stav je skutečně neudržitelný a povede k tomu, že zde bude stále více lidí, kteří budou mít problém fungovat ve společnosti. A je nutné zmínit, že to digitální vyloučení je propojená nádoba se sociálním vyloučením. Někde je na začátku digitální vyloučení a může vést k tomu sociálnímu, někde je to naopak, ale v každém případě je to problém.